Když zapnete hru, jo, a ve výběru jazyků na vás buď to vyskočí američtina nebo ruština, tak víte, že hrajete dobrou hru. Ale hele, jako abych byl upřímně, tak ono to vypadalo docela dobře, jo, takže to já vím. Tak, já si tady vyndám lžičku z mýho gafe a vrhneme se na to léto 58. Tohle je hororová hra. Vážení, hádám, že to by nikdo z vás nečekal. Víte co? Občas si lidi vymýšlejí věci, které tam ve skutečnosti nejsou. Zdá se jim, že nějaká entita ovládá jejich mysl a jejich život. Provedou příšerné činy, které je mohou přivést k šílenství. Nevěřím ve paranormální jevy. Věřím, že problémy a věci, které lidé způsobují, jsou jejich vlastní vina, anebo vina těch, co je k tomu přivedli. A aby člověk byl schopen věřit vlastním očím a ne pouhým fikcím, tak jsem natočil odhalující videa o paranormálních fenoménech ve dvou domech, ve kterých podle příběhů různých lidí... To je přesně ono, jo? To je přesně ono! To je přesně ono! Okej, vítejte se, Branko, vítejte zpátky u Outlastu 2. To je přesně ono, jo? Proč nikdy nevím? Jestli můžu číst v klidu a dát si záležet, nebo jestli musím číst, jako kdyby mě šlo o život. Protože každou chvilkou ten ten text může auto zmizet. Jo no, já teda musím říct, jo, že léto musí být jedna z nejhorších možných sezon, kdy se člověk může účastnit nějakého boje o přežití v nějakým hororovým scénáriu. Prozkoumával jsem všechny rohy, ale nenašel jsem žádný důkaz, který by potvrzoval paranormální jev v těchto domech. Teďka půjdu do opuštěného pionýrského táboru v Rusku. Protože si to žádají mý odběratelé. Říkají, že tam jsou duchové mrtvých lidí na tomto místě a ruce jednoho rezidenta nebyly nikdy nalezeny, těla těch, co tam byly, taky nebyly nalezeny. Místní obyvatelé se tomuto místu vyhýbají a ti, kteří byli postiženi touto tragédií, nedovolí, aby dveře této budovy byly otevřeny v paměti jako všto památka na mrtvé a na ty pohřešované. Přišel jsem do Ruska, abych prozkoumal, co se stalo, abych zjistil, jestli ty zvěsti jsou pravdivý. A jestli důkaz tohle je jako tam jako jo, abych se držel svý tradice, tak jsem zavřel dveře té budovy za mnou a nemám žádný nutkání ji opustit. Zůstanu tady pár nocí, natočím reportáž, mám videokameru, spacák, batoh s věcma a trošku jídla. Jsem v šoku, že jsem to stihl dočíst. Jako já vás mám rád, jo, mý milí odběratelé. Nemám vás rád natolik, aby když mě řeknete, abych šel do opuštěného tady bordel bez nějak strašidelného táboru v Rusku, abych hnedka si zbalil své saky paky a vydal se tam, jo. Normálně, hele, rostou mě křídla, zastavte mě. Léto musí být jedna z nejhorších sezon. Protože ne jenom, že vás budou... Nejenom, že vás budou pronásledovat duchové a démoni, jo, ale ono taky vás budou pronásledovat komáři. Jako takhle, jo. Já plně věřím, já samozřejmě chápu, aspoň částečně, nebo takhle předstírám, že chápu, že každý živočišný druh má v našem ekosystému to prostředí vzadu není vymodelovaný, to je jenom 2D JPEG, okej. Okay. Jo, samozřejmě, že jo, každý živočišný druh má nějaký účel tady v tom našem ekosystému. Ale stalo by se toho skutečně tolik, kdybychom se zbavili komárů? Co se může stát? To by určitě bylo v pohodě. To tady někdo krmil kočky? DVD, JPEG je skutečně ta nejděsivější věc ze všech. Ale jako na to, že to zatím bylo vyrobený jedním člověkem, tak to jako nevypadá špatně, jo, jen tak mezi náma. Chlape, když jsi říkal, že jsi za sebou zavřel dveře, tak jsem čekal, že jsi zavřel, ne že jsi zabarikádoval. To je výborný, jo. Když jdete do nějakého opuštěného místa, kde nevíte, co je, a úmyslně se tam zabarikádujete. To je potom výborný, no, to je takový ten dobrý nápad.
který se v žádném případě člověku jako nemůže extrémně šeredně vymstít. To je takový ten skvělý, úžasný 10 z 10 nápad, no. Neříkejte mi, že jsem zaseklý v první místnosti, prosím. tohle bude dlouhý měsíc, prosím, OK? Jo, protože jako já to ani nemyslím tak... Já to ani jako nemyslím tak, že vás tam třeba sežere nějaký duch, jo? Vzhledem k tomu, že duchové neexistují, tak to by bylo hodně podivný, jo? Ale co kdyby jsme se vrátili k takový té tradici toho bezďáka s tou kudlou? To jako... Víte co? Jako takhle, jo. Je to Rusko. Takže z největší příležitostí tam najdete někde světýho Igora, co si tam do oční bulvy píchá krokodýl, jo. To ono to asi zase tak špatný nebude. Ale to fakticky chcete pokoušet svůj osud? Pojistka je vyhořelá. Jestli najdu s... Já jsem se chtěl pokusit o ruský přízvuk a okamžitě jsem toho litoval, máte moji plnou omluvu. Lituju toho, už nikdy nic takového neudělám. Já už jsem se ve svý... To je poblíž aktivní militár... aktivní vojenský stanoviště. Já už jsem se dostal přes svůj strach z malých hraček a malých dětí v hororových scénářích. Jo, záchody, ty mě pořád dostávají, ale malý děcka a malý hračky jsem už viděl tolikrát a oni jsou, víte co? To je takový to, když se bojíte pavouků, tak se říká, že si máte jako, víte co, dát třeba na ruku malýho pavoučka a pak se dáte na ruku většího pavoučka a postupně si jako zvyknete, jo, postupně si jako na to svinstvo, kterýho se bojíte, vybudujete tu toleranci, jo. Já to mám takhle s dětma, já nesnáším malý parchanťata, čili já je vidím v reále tolik, že už jsem si vůči ním vybudoval imunitu. A i když to jsou malý zatracený démon děcka, jo, pořád to jsou jenom malý děcka. Takovýhle světlo máme v koupelně. Takový to komouš burdel světlo. Mimochodem mám takový pocit, že počkej, ty jsi chtěl najít náhradní pojistku, vej ty holmku. Tak počkej. Tak se podíváme, jo. Našel jsem vypínač, asi výborný. Asi není to pravý ořechový, viď? Jako ono, jo. Ono v tomhle brajglu taky něco najít, nemůže být zrovna dvakrát jednoduchý jen tak mezi náma. To je mrtvý pták. OK. Ten zapalovač je skoro prázdnej, nemůžu ho používat pořád. Nedokážu přečíst, co se tam píše, potřebuju k tomu rusko-anglický slovník. Jo tak chlape, hele, až ti tady Baba Yaga bude okusovat kotníky, jo. Tak nemyslím, že budeš mít čas na to. Si tady překládat nějaký lore, co tady po sobě nechal nějaký feťák, OK? Čeče, OK. Já chci říct něco strašně ignorantní, OK. Já to řeknu, OK. Ale já chci říct něco já řeknu něco strašně ignorantního. Strašně absolutně stupidního. A chci, abyste věděli, že se za to předem omlouvám, OK? Myslíte, že důvod, proč lidi v Rusku a tak strašně fetujou, je protože nemají nic lepšího na práci? To je všechno, já to nebudu dál rozvádět, protože si nechci podkopat pod nohama ještě větší jámu. To je všechno, co jsem měl na mysli, OK? Jo, chlape. To je pěkný, že ty máš zapalovač. Ale... Ovládání nevedeme, OK. Ale co my s ním víš? To je otázka.
Aha. Jo, tak to by se možná bývalo... Okej. Okej, kamaráde, tady máš svůj rusko-anglický slovník. Na univerzitě jsem překládal ruský knížky. Vzal jsem si sebou rusko-anglický slovník, aby mě to pomohlo s tou translací. Mimochodem... Jo, okej, F-kem. Zpravej se legendy o tom, že poblíž tábora je sirotčinec. Žilo tam podivné děvče, které se bálo vody. Nemila se. Koho mě to připomíná? A nechodila k řece. Jednoho dne se starší děvčata rozhodli, že se jí budou smát. Svázali jí ruce a polili jí vodou. Byla velmi vyděšená a proto utekla. Mnoho dnů jí nemohli najít a proto usoudili, že je mrtvá. Jenže ona se jednu noc vrátila v jejím pyžamu, celá smočená. Nejspíš pomoč... A zavraždila, to bylo škytání mimochodem, a zavraždila všechny, kdo si z ní utahovali. Poté se její duch zjevoval v koupelně za plného úplňku. To je jednoduchý, prosím, nechoďte do koupelny. To je úplně jednoduchý, prosím, do ty koupelny nechoďte. Prosím, to tam zabarikádujte a nikdy tam nevstupte. Víte co? Já plně věřím, že důvod, proč lidi mají takhle problémy s těma duchama a tak, jo, je proto, že se je tvoří sami. Vidíte ducha? Prosím, ho nechte být. Vidíte bezďáka s kudlou? A nejspíš se vaši šrajtofli. Hoďte mu šrajtofli a budete v pohodě. O co je lepší přijít? O tu 500, co máte v peněžence, nebo o svůj život? V roce 1958 na konci léta rodiče zavolali do tého tábora, aby zjistili, zda všechno je v pořádku s jejimi ratolestmi, ale nikdo neodpověděl. Když dorazili do tábora, nikoho nenašli, pouze opušené věci a hromadu bordelu. Všichni místní pomohli s pátráním po pohřešovaných dětech, ale nikoho nenašli. Třeba šli do lesa na procházku zrovna. Víte, jak se to říká, jo? Když dojde bitky, takhle, když dojde na potyčky, jo, s nožema, tak víte co? Tam to funguje tak, že ten, kdo tu bitku prohraje, ten chcípne na místě a ten, kdo vyhraje, ten chcípne v nemocnici. Pokud někdo na vás někdy vytáhne nůž, jo, tak utíkejte, OK? Pokud jste obézní jako já, tak doufám, že jste žili plnohodnotný život, protože dlouho pokračovat nebude. Investigace probíhá ohledně zmizení těch dětí a těch a zaměstnanců v junostovském pionýrském táboře, který byl otevřený v roku 55 pod vůdcovstvím, pod vedením ředitelky Márie Antolojevny a podezřelý v tomto případě je dítě, které žije v tomto táboře. Jméno je Jakov. To zní jako tak nějaký tvrdý alkohol. Důkaz po těch obětech byl nalezen v jeho skřínce. Není známo, co se mu stalo a kde nyní je. To je remix, co? No jo, chlape, myslíš, že když... Počkej, Jakov. No, myslíš, že já přečtu, co je Jakov? Myslíš, že jedno z těchto parchanťát ukradlo pojistku? Matryoška. To je výborný, jo. Tohle jsou takový ty tábory, jo. Kam pošlete svý párchantě? To někdo, ne, to jsou dráty, já jsem si říkal, to někdo strkal vidličku do té zásuvky. Tohle je takový ten tábor. Kam pošlete své párchantě, protože si myslíte, že se tam bude mít dobře, že stráví léto mezi svýma těma,
víte co, druhama a tak, a bude to strašně zábavný a výživný pro něj. Ale ve skutečnosti tohle je ten takový tábor, kde od 2 do 10 do večera posílají malí děti do Uranových dolů. Plaplavé zavolali, jsme četli. Chlape, nechceš mi říct, kde může být jedna blbá pojistka? Protože nevím, čím to je, ale začíná mi takový pocit, že jsem se mírně ztratil, víš? Ha. Můžu nakrmit kočky? Fakt jo? Myslíš, že pan vývář měl rozpočet na to, aby vymodeloval kočky? Tak jdeme nakrmit kočky, no, proč ne? Víš co, to, kde někdy vidíš prázdný konzervy, totálně znamená, že tam někdo krmil kočky. V žádném případě to neznamená, že tady žije nějaký bezák, který mu právě napadá, že jeho domov, jo, ale... Dobře, no. Když ti to udělá radost, jako hele, jsi v prokletém táboře někde v Rusku, nedovedu si představit horší osud. Takže víš co, normálně bych na tebe držkoval, ale takovýhle protagonistický blundry, jo, ti projednou teda budu tolerovat. Přinesl jsem si sebou spacák, protože tady hodlám strávit pár nocí. No to ti teda nezávidím. Jako mě lákaj. Jo, takovýhle opuštěný místa a tak. Ale prosím pěkně. Prosím pěkně, všechno má svoje zatracené meze, OK? A ptěčka, zase ti možná bude hodit. Výborný. Fotky všech, co tady násilně zemřeli, to je skvělý. Ptáček nám ulítnul, kamaráde. Nejhorší je, takovýhle hrách, že já nevím, jestli ta hra chce, abych tady takhle procházel dokola a jako hledal něco, nebo jestli jsem akorát zase něco extrémně očividného přehlídnu. A teď tady se budu plahočit 45 minut. Tyhle svíčky se budou hodit, až udeří noc. Děkuju, kočky. Víš co, kamaráde? Já si začínám myslet, že ty sem klidně zapadneš, ale... Pokud kočkám děkuji za svíčky, jo, tak možná si stejně neměl všech 5 úplně pohromadě. Možná ti tady někde na tom opuštěném uranovém táboře v Jakutsku nebude tak úplně špatně. Můžu zapálit svíčky. Paráda. Nemohl jsi pro ně vybrat lepší místo. Můžu rozložit spací pytel? Přímo na ty svíčky? Víš co, ať je teplo, to zase nechceš podchladnout. Skvělý, teď se musím připravit na noc. Je výborný. Jako takhle, jo. I kdyby duchové existovaly, jo. I kdyby, noc je no, výborný. I kdyby duchové existovaly, jo. Pořád si myslím, že šance, že tady narazíte na někoho. Okay. Že šance, že tady narazíte na někoho, kdo je jenom prostě nějaký feťák, co si tady píchá ten pervitin do zadnice. Jo, je mnohem větší. Než... Okay. Než že narazíte na zatracenýho ducha. Jo. Kdyby duchové existovaly v reále, tak nikdo by je nechtěl vyvolávat, protože by chtěl vědět, jak potřebuješ slovník, když už jsme ho sebrali, ty jsi zase dal někam stranou. Jsi takový holomek. Dej to sem. Jo. Tak já nemyslím, že lidi by chtěli potkat ducha, aby viděli, jaký to je. Já myslím, že by to byl spíš takový ten případ. Hele, čeče, vole, mě umřela babička, dlužila mě 5 kilo. Já ji potřebuju vyvolat tady z jejího většího odpočinku, protože v žádném případě nenechám nikoho odejít, aniž by splatil mý dluhy. To je přesně ono. Kdyby existovali grotitelé duchů v reále, tak přesně s tímhle by se zapotáceli. Potřebuješ sebrat malý zrcátko. A
postavit se vedle velkého zrcadla, aby si utvořil koridor. Řekni třikrát za sebou, bosá ženo, ukaž mi můj osud a na oplátku ti dám své boty. Kdybych byl duch, tak bych definitivně vymýšlel takovýhle kraviny. Kdybych byl duch, jo, tak bych definitivně chtěl, aby o mě existovala nějaká takováhle pověst. Protože bych si uvědomoval, že to je totální kravina, jo, ale ty zvědaví lidi by mě na to skočili a já bych je mohl strašit. Co když duchové existujou a jejich ultimátní prank, takový ten sociální experiment na YouTube, gone wrong, gone sexual, mimochodem malý zrcátko hledáme, jo, dobře. Co kdyby spočíval v tom, že oni totálně existujou, ale nikomu se nechtějí ukázat. A teďka se tam chechtaj o tom, jaký konspirační teorie všude existujou. Čeče, tak existují ty duchové, neexistují ty duchové. A teď se chechtaj nám, smrtelníkům, jaký jsme blbci. Víte co, kdybych byl duch a už bych měl po svých zemských problémech, tak já bych se taky všem smál. Já kdybych byl duch, tak já bych byl takový kretén. Jako, neříkám, že jsem kretén už teďka, jo, ve svý mojí smrtelný formě, ale víte jak. Snažím se říct, že bych byl větší kretén, okej? Okay? Jak říkám, moje absolutně oblíbený jsou takový ty duchařský show, jo. Má to 23 sezon, okej? Okay? Každá série má 39 epizod. A každá, úplně každá epizoda. Hudbo, klidně hormon. Vole. A úplně každá epizoda končí tím. Čeče, hele, tak dneska jsme nic nenašli, ale měli jsme nějaký dobrý signály, tak třeba příště. A tahle show pokračuje ještě dalších 40 sezon. A každá z těch dalších 40 sezon. Kvůl zamčení dveře. Každá z těch dalších 40 sezon bude mít další 39 epizod. Jako o čem to mluvíš? Zrcátko, jo, dobře. No tak zrcátko, no. No tak jako jo, no. Kdybych byl zrcátko, kam bych se schoval? Jako já jsem velký fanoušek toho, když v hororech, a to se teďka nebavím o téhle hře, jo, to se teďka bavím obecně. Vole, malý parchantě, malý rozkrok goblin, malý Igor. Já to hnedka dopovím, nebojte se, nezapomněl jsem. Troška hydratace. Ale myslíte, že tohle by byl dobrý moment, ve kterém by člověk měl spakovat své sakypaky a vypadnout? Bože, moje hlava. Tady to nevypadalo tak špatně. Jako jsem se sem dostal. Potřebuju najít můj videokaméru. Takhle mluví Rusové, že jo? Víte, jak vždycky YouTuber. Zase potřebuji slovník. Víte, jak vždycky jsem tam. Oh, Vogel. Nějaký YouTuber. Nějaký cool gamer YouTuber. Přijde s jeho omluvou. A ta jeho video odpověď začíná tak, že si sedne před kameru. A tohle bude těžký video. Nevím, jak ho kdy natočím. Nevím, jak vůbec k tomu přistoupit. To jsem to zase spackal. Ideálně, pokud chce bonusový body, že jo, tak v té video odpovědi má ještě svýho psa.
aby získal trošku sympatie. Naval slovník. Mimochodem furt to dopovím, to co jsem chtěl říct, nezapomněl jsem. Nie si zde vítěn. Tak já po tomhle strašiřínu budu mít video. Tohle bude těžký, já vůbec jsem se na to nepřipravil. Když jsem natáčel Summer of 59, myslel jsem si, že bude atmosférický, když budu imitovat ruský přízvuky. Vůbec jsem si neuvědomil, jak extrémně urážlivý to je a jak to moje fanouškovská tady banda bude brát. Neuvědomil jsem si, jaký vliv to na ně bude mít a ve skutečnosti to v žádném případě není moje chyba, ale je to jejich chyba, že to nepochopili, ok? V žádném případě já nikdy nepřiznávám chybu, protože jsem dokonalej. Teď přijde ta scéna, kde pohladím svýho psa. Ten, kdo mě praštil přes glovu, vzal svěčky. Musím zjistit, co se zde děje. Potřebuju rozsvítit světla v celé budově. Víte co, já bych měl držet hubu a přestat s tímhle, nebo ono to tak fakticky dopadne, jo. Ach jo. Kdo by to byl čekal, že strašiřijen ve skutečnosti bude ve finále můj osobní strašiřijen. Ale tam vidím nějakou mrtvolu, to je úplně výborný, no. Ale musím říct, že takovýhle nápad hry, kde trávíte nějaký ty dny, kde trávíte nějaký ty dny, potřebuju prozkoumat tuto místnost. Takhle v prokletém baráku. A právě strávíte noc, potom během dne to odčihnete, pak strávíte noc, to je jako hodně dobrý koncept. A překvapivě jsem to tolikrát neviděl. Snad během první, furt jsem nezapomněl na to, co jsem chtěl říct, nebojte se, furt mě to tkví v mysli. Jenom čekám na správnou příležitost, ok? Během druhýho nebo třetího nebo prvního strašiřína, ono už jich bylo tak, já už to taky dělám dobu. Jsme hráli nějakou hru o nějaký tetce, co měla prostěradlo přes obličej a to bylo podobný. Ředitel pionýrského kempu, Junost, Márie Anatolievna A zmizela, stejně jako zbytek pracovníků v táboře. Mária obvykle předtím se starala o děti v siročinci mezi roky 1944 a 1950. Její pracovní náplň zahrnovala, aby se ujistila, že všichni sirotci mezi věky 8 až 12 let se mezi 14. a 22. hodinou dostaví do uranových dolů. Byla to opatrovnice, která byla oddaná pouze své práci. Disciplína pro ní byla to nejdůležitější, proto rodiče jí svěřili své děti. Já spíš myslím, že to nebylo ani tak, že jí věřili, ale spíš, že se chtěli konečně zbavit svých parchantů, no? Na chvilku. Proč myslíte, furt jsem nezapomněl, ok? Buďte ticho, furt já to řeknu. Jenom se k tomu musím dostat. Proč myslíte, že když jste byli malí, tak vás přes léto rodiče dali do nějakého letního tábora? Myslíte si, že to bylo můj Pavlík, já ho tak miluju a chci pro něj to nejlepší a když půjde do toho tábora, tak on tam nabyde dobrý zkušenosti, bude se tam sociálně vyvíjet, aby mu to dalo to, co potřebuje? Ne, oni se vás na to léto chtěli zbavit, protože chtěli mít svatý pokoj sami pro sebe. Protože škola nebyla přes léto, tak tím pádem museli vymyslet něco jiného, kam vás poslat, aby od vás měli na chvilku pokoj. To je přesně ono. Pozdě v noci, když lidé, furt jsem nezapomněl, když lidé usílají, není potřeba zábavy a není potřeba hlupáka. Zvony jsou prázdné a oči jsou zahořklé. Kurtíry, nevědí, co zábava znamená pro hlupáka. Hlupák o tom rozhoduje a rozhoduje, že dost je dost. A potom té noci v smutném obleku otráví krále. Jsem zarmoucen u srdce, ale plán selháním není. Hlupák už nadále tvou zábavou nebude. Výborný, no to jsem se zase něco rozvěděl, no. Chtěl jsem říct, abych dopověděl tady můj sentiment z 15, který už držím sobě 15 minut, ok? Jako šťavnatý průjem. Omlouvám se, že jsem tyhle slova... Ne.
Je mě líto, že jsem tyhle slova právě vyslovil, ale za nic se neomlouvám, takhle vám to povím, okej? Okay? Já mám rád média, který vám jako neukazují to monstrum, jo? Kde člověk víceméně neví, na čem stojí. Tak očividně na podlaze, že jo? Tomu se říká komedie 2. Člověk neví tak úplně, na čem stojí. A myslím, že třeba mezi Amnížou 1 a mezi Amnížou 2 bylo hodně dobře znát, jak důležitý to je, jo. Protože první Amnížia dělala cokoliv pro to, aby vám ty sběrače neukázala. Když to Amnížia 2 ty svoje prasata tam vyloženě promenádovala. A myslím, že bylo značně znát, že to té hře znatelně uškodilo, okej. Okay? To jsme četli, že jo, ano. Ale zase myslím, že jsou určitě extrémy. Protože třeba nikdy jsem nebyl velký fanoušek těch filmů. Pojistka. Vezmu sebou krabici, pokud něco se vstane v noci, použiju cvěčky, nebo ty. Lamblaty žárovky. Já umím rusky, OK? OK? A nikdy jsem nebyl takový těch fanoušek těch filmů. Jako je Paranormální aktivita tak, kde hodinu a půl sledujete, jak se na posteli schumlává prostě radlo, jo. To zas nikdy úplně moje nebylo. Pojistka chybí, teď si jednu sebral, ne? Nebo jsem na ní neklik, nebo musím kliknout separátně na tu... Chlape, vole. Nebo musím separátně kliknout na tu pojistku. Dobrý film, no ono to je zavřený, takže asi ne. Aha, jo takhle. Dobrý film, který se mně líbil, byl... Potřebuju přinést krabici k mojemu... Víte co, to mám za to. To mám, vole, za ten přízvuk. To mám, vole, přesně za to. Držu, buďte ticho, OK? Buďte ticho, OK? Vole. Šmejdi parkanti, vole. OK, tahle hra není děsivá, já jsem velký chlápek, OK? Nemůžu se bát hry, která za oknem má 2D JPEG, OK? Tak to nefunguje, OK? O čem to mluvíš? Potřebuju vlož to tam. Zapni světlo. Kde? No, jako já bych ho rád zapnul, ale... No kamaráde, jestli ho chci zapnout tady, tak dostaneš akorát elektrický šok, hele. No jako já bych ho rád zapnul, ale já žádný vypínač nevidím, tak ti to povím. To je dobrý bossanova beat. Furt hele nikdy nevidím funkční vypínadlo. Nechceš, abych kliknul na tohle, že ne? Protože to by byla totální kravina. Jo, jako zase sledováte, jak hodinu a půl se na té posteli chumlá to prosíradlo, to taky nejde úplně pro mě, no. Takže asi to chce najít nějaký balanc, ale dobrý film, co jsem si užil, byl Rituál. Hele, ty vypínače na tom jsou všude stejně. Protože on vám v první části filmu to monstrum nechce ukázat. Ale potom, když už si jako říkáte, no, potřebuješ malý zrcadlo, no okej, okej. Ale potom, když už si jako říkáte, no dobře, tak já bych jako chtěl vidět to monstrum aspoň trochu, jo. Tak vám ho ukáže naplno, jak to tam monstrum to cupuje a trhá, to se mi jako líbilo. To bylo jako docela katartický potom. Chlape, když chci zapnout ty světla, to pořád jako nevím, jo. Kdyby se mnou trošku komunikoval ohledně toho, co máš v plánu a s hlubem, tak bych se také na tebe nezlobil. Tohle je přesně takový ten moment. Jo. Kde, když se stane něco takového, když na vás hra udělá takovouhle svinárnu, tak už té hře nikdy nebudete věřit. Takže teďka tu svinárnu budu čekat na každém kroku. A ona se dlouho nestane. Tak jí přestanu čekat. A v momentě, co jí přestanu čekat, to přijde zase. Jako já bych rád zapnul to světlo, já nevím jak.
Já vážně nevím jak, já vážně nepředstírám, OK? Já přísahám, že se snažím. Ono to je pro mě jenom těžký. Já jsem trošku jinak stavěný, OK? A to jsem nemyslel tak, že jsem obézní, OK? Buďte ticho, nebuďte na mě oškliví. Já nikdy žádný hlavní jistič nevidím, chlape. Aha. Buďte ticho, já nechci nic slyšet, OK? Já se to nezasloužím. Já se snažím, OK? Já usiluju o to, aby Říjen potřebuji do postěle brzo se zetmi. Já usiluju o to, tak běž do postele, blbče. Aby Říjen byl zábavný měsíc pro nás všechny. Aby jsme si udělali takhle maratónek hororovej hezky a společně se bavili, uděláme z toho takhle vždycky každý rok událost. Já se snažím, OK? Ono to je jenom občas prostě těžký, OK? Ono to občas jenom prostě není jednoduchý, OK? No, vyskoč na mě potvoro, dělej vole. Víš co? Klidně si vyskoč! Klidně si vyskoč, když budu zírat do země, tak máš smůlu, máš žutrum. Perfektní. 200 IQ.